V minulém díle naší Ipswich série jsme nakoupili hromadu nových mladých talentů, které nám pomůžou uspět a dát pořádný výsledek v sezóně číslo 2. Ale je tady ještě jeden takový zapomenutý skrytý talent, který v FC25 vyplul na povrch, a to je o 100% Jack Hinchelwood, protože my jsme byli v situaci, jsme byli na posledních místech. Sestupovali jsme někdy prosinec minulého roku a od ledna, co Hinchelwood přišel, naše obrana se stabilizovala, myslím tím i samozřejmě střední defenzivní záložníky. Celkově to šlo všechno úplně super. Tomhle týpkovi bylo jenom 19 let a vedl to jako nějaký správný kapitán. Jeho role je střídající, ale to už dávno není pravda. Borec hraje jasně základ od tyhle sezóny a od ty doby, co on prostě u nás je, my nedostáváme góly, hrajeme velice dobře a dokonce se nám povedly teďka pěkný výsledek na začátek. To, že jsme na začátek roku hoši hnedka zahráli 0-0 remízu s Arsenálem a 2-0 vítězství s Tottenhamem. Tady můžete vidět tady, protože tam ta kamera se to neviděli. Dneska nás čeká samozřejmě Burnley v poháru, Southampton, což jsme 100% favorit. A Jack Hinchelwood je určitě někdo, koho vám chci do kariéry doporučit, že ten Borec je úplně skvělý, dokáže hrát až 3 pozice, myslím si, že sedne fakt skoro každého týmu, plus je levnej. Dávejte lajkos, odběr a zvoneček, pokud nechcete, už aby vám žádný další videa utekly, 10 000, pošleme tam soutěžovou FC25, chtěl by to si do konce roku, že to sdílně babičce a tebe to již nestojí, mě to mega podpoří a můžeme takhle společně růst, takže děkuji moc za podporu všem, co dali odběr a ti, co ho nedali a teď ho dají, tak hoši, jste nejlepší. Vy jste mi samozřejmě ještě do komentářů napsali další dobrý hráče, který by teoreticky mohli tuhletu sezónu přijít, myslím tím tohleto přestupový okno, samozřejmě nový rok v lednu zase bude úplně něco jiného, ale rozhodl jsem se už, že ten tým nechám poskládaný, jak je. Sedí to fakt velice dobře, jinak oši Elkanous, někteří jste si mysleli, že jsem koupil Elkanous, jakože jsem prodal Smodiče, koupil jsem Elkanouse jako středního záložníka, který neumí bránit. Kámo, ten Borec nemusí mě bránit, protože tady od toho je Hinchelwood a je tady Rick a jsou tady 4 obránci, kteří to dělají za něho. Elkanous se předělává na EZ-ko jenom z důvodu, aby seděl do formace, nesvítila u něho ta -2 a tenhle ten frér, co přijde z Leicesteru, potom bude normálně útočný, což samozřejmě víme i podle tohohle, že my ho teďka trénujeme na tvůrce hry, jakmile bude na EZ-ku, což bude úplně dokonalý a cápeček s balonem se bude hejbat potom někde v předních řadách. Teďka momentálně ho máme tamhle nalevo, což je úplná blbost, ale to se potom možná změní. Teoreticky bychom ho mohli mít i takhle napravo, ale vůbec ještě nevím, jak mu to vlastně všechno bude sedět. On teoreticky už by tady měl pluskovou roli, což je docela fajn a zase na druhou stranu chci mít tolik hráčů napravo, ale možná bych to mohl zkusit, nad tím přemýšlím. Lepší jako mít teďka tamhle na středu někde dole, to se tam vůbec nehodí. No nic, tak to zkusíme už, hele. Nový video, snažíme se zase něco uvařit, třeba to uvaříme úplně špatně a nebude nám to dneska fungovat, to těžko říct. Další velká věc, hoši, byly 100% juniorky, na který jsem se vás zase zeptal, kam to poslat. A vy jste zase napsali, hoši, tolik divných zemí, protože teďka se dá fakt skautovat skoro všude na světě. Je spíš výjimka, že nějaký stát není. A vy jste tam, hoši, psali zase takové věci, že mě to někdy až rozesměje, takže děkuju moc. No ale můžu vybrat jenom 3, hoši, vybral jsem, že budeme hledat EZ-ko tvůrce hry, což přesně teďka potřebujeme, takže teoreticky bychom mohli najít dalšího fréra z Jižní Koreji. Hledáme tam 3 měsíce, za 3 měsíce už po vás zase budu potřebovat další skauty. Klidně můžete psat hnedka teďka do komentářů, já si to vždycky čtu, všechny jakoby videa, když potřebuji nějaký hráč a tak dále. Když třeba ty hráče už nevidíte na shortlistu, tak to znamená, že se tam nedostali přes nějaký můj výběr, ale fakt jsem viděl každý jméno, co jste napsali. A zároveň takže hoši hráče a skauty pište, to pište furt dokola, těch není nikdy dost. Nějaký mladý talenty tady chcete vidět, ne žádného Bapeho, nic takového. San Marino, hledáme hoši obránce, nějakého 2metrového fréra ze San Marina. Ten tým po 20 letech konečně vyhrál zápas. To znamená, že teďka jsou nahypovaní a teoreticky bychom tam mohli někoho najít, ale fakt nevím. No a potom ještě hledáme v Uruguayi, což je asi nejméně divná zem a Uruguay mě je docela sympatická, poslední dobou tam mají dobrý talenty, tak proč si nějakýho nenajít i k nám a dovíz ho do Premier League. Je to tak. Teoreticky, když najdeme ten aspoň jednoho toho frajera, který by se tady mohl připojit našemu juniorskému turnaji, aby jsme si ho mohli zahrát. Momentálně ten turnaj nemůžeme hrát kvůli nedostatku hráčů, ale to není priorita. Priorita hoši je samozřejmě zahrát nějaký dobrý výsledek v pohárech a to přesně je Burnley, ale my tam pošleme samozřejmě ne úplně nejlepší sestavu, kterou musíme, spíš to tam dáme tak jako na chill takzvaně, ale zase jako nesmíme si z toho dělat srandu nebo tak, protože přece jenom Burnley je tým, který postoupil zpátky do Premier League, to znamená, že oni se budou chtít rvat o jakoukoliv samozřejmě pozici. Hinchelwood nestihl vůbec zregenerovat, to je velice špatný, teď jsem ho vychválil, aspoň to dává možnost zahrát i jiný hráče. Zero
Charlie Humphries, to asi nikdo nečekal, hraje se to hnedka za dva dny, taky to vymyslel pěkný vocas, bude hrát Hutchinson, bude hrát Delap. Jinak hoši taky samozřejmě Retek dostává nejvíc pozornosti, protože dává góly a dává na sebe prostě všechny oči jdou na něho, všichni to víme. Nebýt Retekyho, nemáme góly. Uvědomuji si tuhle tu situaci, proto je tady ten Elkanous, který bude hodně ofenzivní, který by měl dávat góly. Pokud se to nestane a bude to s furt jenom na Retekym, tak prostě jsme takovej one player team, prostě zraní se Retekym a končíme hoši. Je to trošičku naše slabá stránka, ale já nechci teďka momentálně přehazovat formaci na to, abych tam měl úplně kamko pod ním, přijde mi to kontraproduktivní, je to tak. No počkej, ale necháme hrát hoši, tak víš co, necháme hrát kompletně jiný tým, ne? A do branky půjde 100% Jaroš a náš kapitán Davies bude taky sedět a dáme tam takhle Tomase. Myslím, že to je ideální. Olaru by se měl tenhle díl hoši konečně vrátit. Nemáme nějak nabuchanou rezervu, ale furt máme hráče na hostování, že když tak můžeme jako přivést. A teďka samozřejmě hoši máme 9 hráčů na střelce, což je úplně super. Nebo že bychom nechali zahrát i Matsuje tady. Přece jenom je to pohár, měli bychom to trošičku. Necháme jenom Hikyho a jinak pojďme takhle. A Rick bude hrát teda, kamo. Rick bude hrát teda ten zápas. Klasicky, Joši, nejtěžší obtížnost, vemte si něco dobrého k jídlu, něco dobrého pití a já si tamhle ještě opravím dresy s dovolením, protože je to růžová a mě by se to mohlo jako trošičku splývat, takže si dám modrou a takhle to bude asi ideální, kámo. Víš co, já mám 100 dioptrí, nic nevidím. A pojďme, Joši, pojďme. První zápas videa vždycky může ukázat, co se a jakým směrem to půjde. Teďka to úplně nemusíme hrotit, protože hraje Bčková sestava, takže zase nemusíme se ještě tak toho tolik bát, ale počkej, Matsuj, super Delap, za obranu tam je Zeroli. A tam Borec chce bojovat, on chce bojovat, urval to. Joši, ukáž, uvidíme, jestli to půjde i bez Retegyho. Rick si bere prostor na levačku! Kámo, dívej se, Rick málem ukázal, že to není jenom o Retegym. Wow, tenhle ten klučina s číslem 17, dívej se, jak za to zabral. Super, kámo, bude se unavený vydržet tak jako 50 minut možná, tak pak budeme se vystřídat, to se nejde zdat. Potřeba, aby se vrátil Olaru, na to samozřejmě spolíhám, že to bude co nejdřív a Olaru zase dnes zpátky, hoši, ne, do lavice, do sestavy, chyba, ale není tak rychlej, koukám, že není rychlej. Wolfenden, ty vole, tak ten, to byl Montes, který ho zrichtoval, hoši, Zeroli, Balona, tak to bylo pěkně disgusting, ok, Delap, Matsuj za obranu, číslo 10, nepromění, kámo, ale cpeme se tam, kámo, on má úplně, on že chce hrát ten Matsuj, ukazuje jakože hodně, Rick, zkouška z dálky, tak to je gol sezóny, mladý Rick, hoši, what? Vždycky se najde v komentářích minimálně jeden člověk, co mi napíše náhradu za Riga, abych ho vyměnil, že si základ ještě ne, že nezaslouží, ale že na to tím ratingem nemá. Co říkáš teďka na to? Dívej se na tu rouru. A to byla druhá střela v zápase, to byla nebezpečná, no ale teďka, hochu, tak tohle je gol měsíce nelí sezóny. Chris Rick, mladý, 18 letý, momentálně mám pocit kluk s dobrým potenciálem, co přišel ze Sunderlandu. Hoši, tahle ta hra je o mladých talentech. Vykašleme se na overhypnutý talenty. Letos vyzkouším všechny skryty talenty v téhle hře a udělám z nich nejlepší hráče. To je nejlepší forma ty hry. 4-1 na střeli, z toho vedeme. Já nevím, jestli to Rick zvládne celý ten zápas, nebo jestli bych tam potom, ale koho já tam dám, kámo. Já momentálně, co se týká těch defenzivních záložníků, tak kromě Humphreyse a Olaru, jich tam za stolik nemám. Ale nechci prostě rozšířovat ten squad o nějaký úplně, že hráče, co... Než na to nemaj, prostě se občas ty peníze, teďka tam cca 15 mega, chtěl bych třeba využít v zimě, aby jsme zase udělali nějaký progres tam, víš co, aby jsme zase doplnili před tím jarním tažením, přesně co jako jsme udělali s Hinchelwoodem, ale Hinchelwood teďka totálně nezvládl situaci, i když jsem mu dal, ať odpočívá, tak já nechápu, proč se prostě Karabokap hraje po dvou dnech, ale jsme zvyklí na to, že když fakt hraješ ty největší soutěže, tak hraješ prostě skoro 70 zápasů za sezonu, to je fakt jako hodně ostrý. A tady je balon na Delapa, který to nezahraje, ale Chris Rick to vyhraje, hele, zkusíme s Hutchinsonem, to byla ruka, ale nebyla to ruka, hoši, tohle to bude přímáček, ale z hodně dobrý pozice, ok, hoši, tohle by mohl být teoretický gól, je to Hutchinson, který by to tam chtěl určitě poslat, přiměřená rána a mohlo by to být úplně v pohodě 2-0, ten golman to chytne, pane Hladký, no tak, musíme takhle poslat na Hutchinsona, Hutchinson je úplně v klidu, já tam zkusím jemný centr, Zeroli, že by dával na 2-0, ještě jedna střela možná, ne, tam už hrajou oni zase, co nájde dělat. Hutchinson zkusí centr na druhou stranu, tam je Matsuj, který odehrá celý zápas. Tohle sice nevyhraje, ale dívej,
Ještě máme balón. Zkus to z úhlu. Gol to nebude, ale tohle to je náš zápas. To je to nejdůležitější. Tři body. Nejsou to tři body. Je to postup do dalšího kola. Let's go. Byli jsme lepší, sice jsme dali jenom jeden gól. Aby byl sami ovladač, zase momentálně kam už snad podruhé se mi vybyl ovladač při té hře, je to možný? Jack Hinchelwood nám píše zprávu, že se řeší, že odpočatej. Je ready do dalšího zápasu, což jsme velice rádi. Co se tady děje, Joši? Vitli nasázal hat-trick a velkou měnou přišel výhře Manchester United nad Millwallem. Jo, takže to je jediný, aha, dvě stejné obrázky, dva stejné obrázečky, OK. Nějaký novinky? Rick vylážen hráčem zápasu. Tenhle ten klučina je úplně neuvěřitelný, Joši, let's go. A bomba nějaká potvrzená, Mainz 05 Newcastle, OK, Joši, let's go. My teďka hrajeme zápas Premier League a je to s druhým týmem ligy, Joši, a to je Southampton, který momentálně vyhrál oba dva zápasy. Ano, neptejte se, je to pravda, jeden z nás bude mít možná všechny tři zápasy vyhraný. To je prostě ostrý, kámo. Kdo by to sakra kdy řekl, že já zrovna s Ipswichem a Southampton, který prostě je na horší úrovni jak my, půjdu takhle vepředu. Samozřejmě, je začátek, to je jasný. Další, Marcin Bulka podepsal Betis. Kdo viděl ještě v minulý FIFA sérii za Dortmund, tak tohle byl golman, který nahradil Kobla, chytal fakt mega dobře, takže mu přejeme v Betisu mega moc úspěchů. Aspoň doufáme teda. No, jdeme v situaci, kdy hrajeme doma. El Canous zase nám svítí s minus jedničkou, chvilku to prostě trvá, jenže naše střídačka teďka která hrála je úplně vyflusla a prostě je to pravda. Jo, střídat budeme velice, velice těžko. Kámo, doufám, že nedělám chybu tím, že nemám zase tolik hráčů v rezervě. Ale nechci to pokoušet, nechci už dělat další přestupy, přijde mi, že jsme to udělali hodně a ten tým je dobrý. Jasně, pokud se někdo zraní, hele, ono to zase klame na druhou stranu, protože dřív bylo 7 hráčů na střídačce, Joši, a teď je tam 9, to znamená, že 2 byly v rezervě a vypadalo by to v pohodě. Jo, ty stejně můžeš dělat jenom 5 střídání, to znamená, že 4 hráči jsou teoreticky furt v chillu, který tady prostě tak odpočívají, takže vlastně úplně v pohodě. To, že jsou unavení, tak že teďka hráli. Jdeme z nejsilnější sestavu, dámy a pánové, je to pravda, je to proti týmu, který bychom měli porazit, ale viděli jsme asi, jak se jim daří na začátek sezóny. Takže Joši, k tomuhle zápasu 100% popcorn, protože tohle to bude jako totální kino. Jde na to. Zahrajeme doma, oni mají jejich, co to, žlutý dresy? Kam samozřejmě to mají žlutý dresy, to ani nevím, třeba vidíš to. Co tam mají za hráče? Jsem se ani nepodíval, co mají za hráče, jestli neudělali nějaký extra velký přestupový okno, že se jim tak začalo dařit. A zatím jako ty jména znám, ale nejsou to žádní jako úplně bombardéři, talenti nebo něco takového, jestli se chápeme. No, ale dívej se, Borec už jede. No a počkej, se to odrazí, Ježíš Armstrong! Arnautena s svým prvním zákrokem v tomhletom videu ukazuje, že je stále ve formě, Joši, a že bude chytat dobře i nadále, ale tak musím říct, že teda oni vyskočili jako s nějakou formou, ne na mě teda fakt, že jo. Či Elkanous, ne. Počkej, pěkně to udělal Kvuenda, pojďme Retegi. Za obranu decentně, 1-0, Joši. Ano, znova Retegi, ale čemu se vlastně my divíme? Celý můj playstyle je to hodit do vápna na tohohle mladého kluka. Já prostě nemůžu za to, že góly dává už jenom on. Co mám dělat? Řekněte mi do komentářů, že se vám to nikdy nestalo. 100% jste měli vždycky hráče, který dával 70% gólů v týmu, možná víc. Tohle ten cápek prostě, on jak má first touch, on dokáže střílet hnedka z jedničky a všechno je v pohodě. Tohle ten kluk si jde pro nejlepšího střelce ligy, ti říkám. Nejlepšího. Minulou sezónu byl skvělej, já si ale myslím, že tohle je taky poslední sezóna, kdy ho udržíme a potom, jestli nebudeme hrát Evropu, tak ten klučina povalí do většího týmu. Protože tady fakt jako dává rakety. Ale Elkanous, dívej se, Rick, Clarke si udělá prostor vzduchem a zkusíme to, tyčka! Ještě jedna střela, jej, tak to byla tyčka. Musím říct jednu věc, ten tým je sice silný do útoku, ale do obrany mi připadá, že mají teda slabiny, který jsem teda zatím potrestal jenom jednou, ale má je tam. Hele, Elkanou střela, to gol má chytle, ty kokos, počkej, to je Ramsdale v bránce totiž. Aha, kamo, to je Ramsdale, mě to teďka došlo teprve, Ramsdale a tohle by mohlo být gol z rohu, nebude. Kámo, jim chytá Ramsdale životní zápas. Kámo, ten Ramsdale brance Southamptonu je možná rozdílový, no. Těžko říct, ale 1-0 první poločas by to mělo být, je to tak? Jakože měli hnedka začátek slušný a potom si myslím, že jsem to docela převzal na svou stranu. Bude to střela? Bude to střela? Kámo, ten nás to smol nechal, bracho. Šlo vedle branky, on to možná nevěděl, kde přesně stojí, ale šlo vedle branky, vůbec nebyl důvod zasahovat, dobrý. No, že by... Oši Elkanous. Jo, to je skvělý. Retegi, tyčka. Počkej, střed hřiště hrajeme, Rick. Ten umí zakončil, ukázal to. Kámo, Elkanous, tvůrce hry, Joši, to je přesně důvod, proč ho tam máme. Retegi zatrefuje tyčku. Trefa zařízení, ale do tyče, bohužel. Počkej, ale hýky na hlavičku. Ne, to nebude ono. Zkusíme nakrátko rozehrát teoreticky tentokrát, proč ne, hele. Zkusíme Clarke.
Jednoduchý ball roll a na zadní tyčku Vítík tam čekal. Hilgers, vyhrajeme, hele, Klárke. Rána z další roh. Hoši, teď se fakt jako masírujeme v tom vápně neuvěřitelně. Pojďme, pojďme, Hoši. Pěkně, pěkný balon, Hiki. Zkouším za obranu, zkouším. Klárke se tam chtěl dostat, 72. It's time. Hoši, střídačka. Johnson místo Hickeyho, protože bude se vyfluslej. A Hutchinson místo Quendy možná. Jako oni jsou všichni úplně hotoví. Teďka se tam asi nevyplatí střídat nic extra navíc. Ty hráči tam jako nejsou, že by nějak pomohli čerstvou silou. To se říct bohužel teďka nedá. Ale tohle, oni hrajou vzadu, teď bych to pískal. Pískal bych to. 93. Není důvod hrát. Není důvod. Pískej rozhodčí. Proč se nepísklo 94. na polovině, kámo? Rozhodčí, ježišmarja, dělá mi nervy, zbytečně, úplně zbytečně ten borec. Už ale jako 1-0, protože to jsou 0-0 zápasy. To asi to se bude rozehrálo, ne? Nebo všichni hrají 0-0, to se mi jak nechce zdát. Konec přestupový okna. Zrovna točím, Hoši, v době, kdy EA padají servery, přichází nový promo, pátek večer, perfektní, Hoši, perfektní. Zajde Emery by mohli do Manchester City, docela crazy. A tady už teda můžeme pracovat s tím, že mu dáme tu roli EZ krajního středního záložníka. Momentálně. Nebo chceme, my ho chceme jenom na... Tak, teďka je EZ koši a potřebujeme... My jsme mu teďka udělali EZ tvůrce hry, ale furt mu to zůstalo jako druhá role. Teď bych mu to chtěl dát jako permanentní pozici středního záložníka, je to 88 týdnů. Jak moc nám toho šivadí. Tohle nebylo v mých plánech. Já jsem přepočítal. Jako mi nevadí to teoreticky. Teoreticky to nevadí, protože on to hraje dobře. Jak moc to vadí naší formaci? Já potřebuju Hinchelwooda, který je 100% SDZ a potřebuju Riga, který je EZ teďka automaticky. A SOZ tam nikdy nedostanu. Musel bych hrát dvě SDZ, jedno SOZ. Vždycky tam musí být SDZ kvůli Hinchelwoodovi, protože priorita je na frajery. Priorita je na frajery, který mají svoji roli na plus. To je pro mě jakoby nejdůležitější, buďme upřímní, jo. Říkám, Hinchelwood je rozdílový hráč a on to zvládá úplně neuvěřitelně. Na balonu se chová skvěle. Rig nad ním, stažený tvůrce hry, je úplně dokonalý. Fakt je to jako dokonalý. Hoši, oba dva tyhleti frajeři jsou fakt hodně dobří. Ale co teďka tady s tebou, kamaráde? Seš tvůrce hry, to je pro tebe nový. Kde tě chceme mít? Chceme tě mít jako, když dáme útok, tak nám budeš běhat takhle momentálně s míčem tady. S míčem nám budeš běhat tady a když ti dáme potulování, tak nám s míčem budeš běhat po větším prostoru. Takže ti necháme útok a tvůrce hry s tím, že nebude vadit, že není SO, že je SOZ a není ještě SZ, protože my mu to teďka dáme na 80 týdnů, to je ale přes rok. Jak moc se mi to vyplatí vlastně dělat? Asi nevyplatí, asi je mi to prostě jedno. S tím, že takhle bude vypadat naše formace, což normálně už vidíte, 4-3-3 zatažená, to je furt stejně a když se bude hrát s míčem, tak Elkanou se bude hodně posouvat nahoru, aby mohl rozehrávat tak, jak to dělá vlastně jakoby doteď, jenom teďka už tu roli má prostě na plusku. Já jsem z nějakého důvodu, když jsem to minule dělal, tak jsem si myslel, že ho předělám na SZ a já jsem dělal jenom, že mu dávám, aby na tom SZku měl roli na plusku. Nějak jsem si to nevšiml, takže moje chyba. Takže jsem celou dobu mluvil o něčem jiným, než jsem doopravdy dělal, ale vlastně ve výsledku to vůbec nemá žádný vliv, protože týpek tu pozici hrát umí a vlastně to funguje dobře, protože teďka třeba ten zápas, co jsme hráli, tak ukázal, že tu roli prostě zvládá úplně skvěle. I bez toho pluska. Teď už ho má, takže bude ještě lepší. Takže vlastně úplně kompletně ideální. Necháme tady zaměření na energii, ale úplně na všechny hráče, aby byl trošičku chill. Máme fakt nejlepší hodnocení na tom Ipswich teďka. To je fakt crazy. A je tady Hoši konec přestupového okna s tím, že jsou tady nějaký drby. Gyökeres přestoupil do Lipska, Benjamin White do Juventusu, Balerdi přestoupil Hoši do Bournemouthu. Wolfenden by chtěl hrát a Humphries by chtěl hrát taky. Já myslím si, že můžeme prostě přeskočit přestupový okno, protože Hoši, já mám hotovo. Všechny hráče, co jste napsali, přijdou nejdřív v lednu a myslím si, že to je tak správně udělaný. Let's go. Byla tady nabídka na hostování pana Riga do Swansea, ale to není žádná šance. A my, Hoši, hrajeme momentálně s Liverpoolem. Jsme po třech kolech neporažení, dali jsme 3 góly, žádné jsme nedostali, Hoši. Naši golmani mají čistý konta, naši obránci mají čistý konta, Hinchelwood má čistý konto a jsme úplně neuvěřitelní. Jdeme hrát proti Liverpoolu, který prohrál. A dal 5 gólů a dostal 1. Je to fakt crazy začátek sezóny, už mám z toho radost, ale teďka se to asi teprve ukáže. Půjdeme v té nejlepší sestavě, o tom asi žádná Hoši, k tomuhle zápasu zase extra popcorn, protože Vítík a Hilgers zatím jsou 100%, ale teďka to bude fakt ostré, já jsem zvědavý, jestli to naši hráči zvládnou
Držte mi palce, už jdeme na Liverpool. První pořádný soupeř tohoto videa. Os. Bajčetič je v základu, Pellegrini je v základu. Kam Bajčetič zahraje základ? Docela dobrý. Trend hraje na středu hřiště, to je jasný. Rozjezd do útoku a tam je zranění. Retegi je zraněný! Není zraněný. On se zranil. Retegi je pryč. Retegi je hotový, hoši. Tak to ne. Ne, hoši, ne. Já normálně budu muset dát bez útočníka, když tak formaci. Teď skončilo přestupový okno. Já ho dávám instantně dolů. Kam po zápase tam musí být napsáno na týden. Na týden nenavíc, hoši. Ježiš, prosím, ne. To si nezasloužím ani náhodou. Když šel do hloupýho souboje. Takových soubojů podstoupil stovky, ty vole. Já jsem schopný ten zápas prohrát, když vím, že můj Retegi bude v pohodě. Jsem ochotný to vyměnit, hoši. Okej, okay, Hakpo. 1-0. Oši, to je špatný, já jsem úplně nervózní, ježišmarja. Teďka do komentářů, že okamžitě pošlete záchranku nebo lékárničku hlavně, já nevím, zachraňte ho, nesmím ho nechat zranit, to snad ne. Už druhá strana, to je balón, který máme na hrací ploše, centr Delap si ukazoval a hlavičku vyhraje! Mamardašvili v bránce tohle to chytl. Kámo, Mamardašvili už je jednička Liverpoolu a připisuje si první zákrok, vítík. Ne, a tohle bude Kvenda, který bude na balón nebo ne? OK, počkej, jemu to vyšlo, to si děláš v srandu, Gordon Ramsay. Co se mu to povedlo, kámo, není tak rychle, dívej se, jak je Kvenda rychlej do obrany. Jo, Kvenda, to si děláš srandu, to bylo mega dobrý. Hakpo, Arnautenas, což je jeho jméno, toho borca, co chytá tutovky. OK, to bylo mega dobrý, Davies, pošli pěkně. Pěkně za obranu, kámo, snažím, počkej, Delap to zvládl, přirávečka, Kvenda, ještě na dvakrát, zakončit to, bráško, hrej to, prosím. Před hřiště, Delap, udělej si prostor, levačka, kámo, Mamardašvili a obrana Liverpoolu se teďka málem zbláznila, ti říkám, tohle bylo mega lucky, že to zvládli, kámo, co tam dělají za patičky, vole, kámo, Liverpool je fakt mega těžký na hraní, tohle je druhý gól, my jsme to stečovali nohou, ne, tady jsme to, ne, nic jsme s tím neudělali, kámo, Liverpool je první tým, který nás dokázal v letošní sezóně porazit, simulujeme to dokonce, dopadlo to 2-0, nastřeli 6-6, nebo to vůbec špatný zápas, teďka záleží, jak je na tom Retegi, už je v pohodě, je v pohodě, ježiš, když jsem je v pohodě. Tady jsem normálně myslel, že je po sezóně a už normálně, už jsem se viděl, jak sestupuju. Co ten Olaru, kdy se sakra vrací ještě Olaru? Za 4 týdny? Kámo, on je zraněný prostě, on zatím byl víc zraněný, jak odehrá zápasu. My proč sebe máme Manchester United, prosím, cože? Co ten sakra za los? To nevadí, ale jdeme na ně, věříme si na to, je to 8 proti prvnímu. OK, boče, United jsou letos úplně nový tým. Ten hák je pryč, nebo co se děje? United zatím kolkuje do bomby, očividně, hoši. Jdeme do zápasu, počkejte, já si teď chci zkontrolovat jednu věc a moc dobře chci vědět, kámo, co tam mají aspoň za hráče. CCA pravděpodobná sestava. Vytli v útoku, Bruno pod ním. Cože, mají zajímavý tým. Maguire, De Ligt, to je furt stejný. Ugarte na střídajce, Kasem na střídajce. Zirkse, Garnacho, Joro, jejich nejlepší hráči se na střídajce, perfektní. Sancho je zpátky a hraje. Takže 100% někam ten Agne na střídajce, to by se nějak nestalo. Ale proč dává Maguire šanci před Jorujem, ne Joroši, nevím. A Choselu, nevím, jak moc dobré je Vytli, ale vím, že Choselu je totálně jako zabiják branky. Jsem rád, že tam není. Možná tam bude, ale teoreticky asi ne. Byla to pravděpodobná sestava. Chci nějakou změnu tady udělat. Já čekám na změnu, kámo, až se mi vrátí Olaru, tak si ho tam zkusím zahrát místo El Canouse. Uvidíme. Jinak, hoši, změna jaká by mohla teoreticky přijít? Kámo, žádná, že ten tým je nabuchaný, Retegi je zpátky, hoši, jdeme porazit doma. Manchester United, os. Hoši, Rick, rozehrává Hiki, Kvenda, balón za obranu, nepovedlo se. Luke Shaw, Maguire fakt hraje, ty kokos, fakt hraje Maguire. A počkej, dělá chybu, nedělá? Bruno Fernandes, Anthony Spinner, kámo, Anthony je ve hře fakt jako docela dobrý. Kdyby tak, jak je dobrý ve hře, mu to fungovalo doopravdy, aby z něho byl jeden z nejlepších hráčů, ale bohužel. Pěkný balón, Kvenda si dělá prostor Retegi. Retegi za obranu, Clarke! Ty kokos, tak tohle musím říct, že bylo zbytečně na prostředek. Je to offside? Je to zranění Sancha, ojej, tak to mě mrzí, Joši, to mě mrzí. Zrovna Sancho je sympaťák a tohle vypadá na něco vážného, vypadá na ACL, kámo, to je ACL, Joši. Ojojojojoj, tohle bude na dlouho, Joši. Co se tam stalo? Bylo to, dopadl na to koleno, to bylo asi ono. Kámo, nevím, nevypadá dobře hned ke startu. Garnacho jde do hry. OK, kámo, velice nepříjemný. Tohle jsme nechtěli hned ke startu zápasu, Joši. Ať seš co nejdřív OK, pane Sancho, ať seš co nejdřív OK, šéfe. Clarke, Joši, El Canouse.
Možná zkusit z dálky bombu! Tohle by byl ještě lepší gol jak toho Riga. Občas to prostě potřebuje zkusit, nevíš, že jo. Ono se to kroutilo, no, ono kdyby to letělo na branku, tak ono to trefí Harryho Maguirea, kamo, ale myslím si, že kdyby to šlo do branky, tak to byl gol, byl, že by to ona nechytlo, že by to šlo otyčku do branky, opravdě, si myslím já. OK, Joši, OK, tak tohle byl první poločas, docela ostrý proti Manchester United, ale hrajeme 0-0 remízu. Je tu 2-0 na cíli dokonce. Ne nějaký extra, trefili jsme prostě branky, bohužel. Krásně, Hilgers krásně a pošli Kvuenda, Retegi, zasekne to, Clarke, ještě nahraju, protože to nebylo na střelu, zkusím center, Retegi hlavičkou, nad branku, možná jsem střílet měl, možná jsem to totálně pokazil, nevím, pěkně, ne, žádný odrazy pro ně, kamo, trapné, nesouhlasím s tím golem, to je trapný, kamo, odrazy.cz, nebo co se to sakra děje, dívej se, dva hráči, on se k tomu dostane, to bylo fakt trapný, ubohý, takový gol by se ani neměl počítat reálně do statistik, jako fakt ne, to je odražený gol, nechápu tohle, kamo, hoši, do komentáře napište, kdo má rád odražený góly, nikdo, reálně nikdo, všichni je nesnášíte, že jo, napište, že je nesnášíte, já to vím, že jo. Druhá strana, Clarke, hlavička, je to ono. Je to Rick, je to mladý Rick, který levačkou to neproměňuje, ona nachytá, není to 1-1. Tak takovou šanci musíš Ricku dávat, ale no. Super, super balón, Clarke, Davies si ukazuje, jednoduchý center, Retegi, tam je Harry Maguire, Ježíš Kriste. Je rok 2025 v té hře už. Mě furt brání Harry Maguire, ty vole, Manchester United. Chyba, ťukni to za obranu. Retegi, 1-1 v 90. 1-1 v 90. Joši, přesně tak, poslouchej to. Joši, kdo to je? To Retegi, budoucí vítěz zlatýho míče. Budoucí vítěz zlatýho míče, to ten kluk. Ježišmarja. 1-1. 1-1, Joši. Hrajeme, že můžou dát jeden gól. Nechceme nic takového. Ne, pískej to, rozhodčí, prosím, pískej to, rozhodčí. Ne, rozhodčí to mohl písknout teď. On to nepískne. Tam on... Co to je, kam to odkopl? Dobrý. 95. minuta, mě tady kamo úplně... Boje, atmosféra zápasu mě strhla, oši. 1-1. 5-1 střely. Já jsem mi dokonce přestřílel. Já jsem přestřílel Manchester United. Vy jste psali, že reálně mám na konferenční ligu. Já si to popravdě myslím taky. My hrajeme fakt dobrý fotbal. Velice se omlouvám. Proč hraju za dva dny hnedka ze Stoke City? Jo, dívej se, Hinshelwood dokonce mluví o tom, že si chce odpočnout, kámo. Není se čemu divit. My z nějakého důvodu do prčic hrajeme po dvou dnech. Kdo dělá ten kalendář? Komu to přijde normální? My jdeme 20. reálně 20. večer. To znamená, že máme 21, 22 a 23 už zase hrajeme. Jak ti chlapi, vole, můžou zvládat takový nápor zápasu? Potom máme teda 4 dny přes Barney, kámo. To se mi... Počkej, nevím, co si o tom mám myslet. Tohle je fakt jako totálně crazy a myslím si, že já to tady budu muset zkusit jako odsimulovat a doufat, že vyhrajeme, protože já nebudu hrát s nevinnýma hráčem a normálně mi to... Dívej se, jako normálně mi to rozčílilo. Tohle je fakt jako mega otravný. Do hry půjde Matsui, do hry půjde Hutchinson, do hry půjde Delap. Bude to zase trošičku vyměněná sestava. Potřebujeme to prostě protočit, protože se jako mluvám, pro mě je furt priorita liga, i když bych chtěl uhrát pěkný výsledek, jo. Chtěl bych uhrát pěkný výsledek, fakt že jo. Ale jako se omlouvám, tohle je až moc crazy, hoši. Držte mi palce, ať to teďka zvládneme a je to 3-2 pro nás. El Cano zdával góla, Zeroli a Hutchinson. Ale tohle bych podal nějakou novou stížnost, kam hrát po dvou dnech, to seš prostě, ten kdo to řídí je fakt jako neví asi, nebo nehrál fotbal, ne, já nevím, co si o tom myslet úplně. Hinshelwood bude samozřejmě rád, že je to tak, kámo. Je fajn, že se cítí líp. Kamo, Hinshelwood hraje totální bomby, každý zápas lítá nahoru dolů. Není se jako čemu divit, že unavený. Jsem s tím úplně v pohodě, kámo, úplně v pohodě. Nás čeká Burnley, který je úplně oši vzadu, jak vypadá vůbec ta tabulka. Tabulka vypadá, že Crystal Palace má 0 výher, 5 proher z 5 zápasů. Burnley taky nevyhrálo. Everton ani Norwich taky nevyhráli. Fulham je úplně vzadu, kámo, co se to děje? West Ham. To je to trochu zklamání. Southampton už se zařadil dolů. A i my jsme trošičku dostali už, jakože, ale dvě výhry, dvě remízy, jedna prohra je v pohodě. Dali jsme teda jenom 4 góly a 3 jsme dostali, což je OK teda. 11 třeba dali, kamo, to téma čazili, 11. Liverpool hoší, Liverpool 9-2 zatím a vede ligu, počkej, to je Manchester City. Manchester City je za náma, s 1 výhrou a 4 remízama. What? A vlastně minulý rok vyhrál titul Tottenham, který je teďka 7. Kamo, what, co se to děje? FA Cup je nějaký zatím překvapení, tady jo, to jsme teprve na začátku, Carabao Cup, to my budeme hrát s West Hamem, to si budeme chtít zahrát. Protože teoreticky West Ham je tým, který by ještě šel porazit. Mohli bychom být už jakože velice, velice blízko nějakým
tým jako semifinále a tak dále. Super Pohár hrál Real a Real Sociedad 2-0 pro Real. Liga mistrů, jak to vypadá letos? Jedno odehrané kolo, je tam Slávě, je tam Slávka oši. A je tam něco dalšího zajímavého, nějaký tým, který bychom nečekali? Lech Poznaň možná, spíš ne. Co v evropské lize? Máme tam zástupce? Je tam Sparta, která vyhrála první zápas proti Apoel Tel Aviv, takže Sparta tam je hoši. Je tam i Plzeň? Nebo Plzeň bude v konferenční lize? Možná vypadá, že Plzeň bude hoši v konferenční. Ne, Plzeň je tady taky. A ta první zápas teda prohrála. 1-3, bohužel. Počkej, v konferenční lize mi vlastně nikoho, my tím pádem, my nemůžeme mít nikoho v konferenční lize, že tady máme jenom 3 týmy, že český. To je celá škoda. Škoda, že nejde ta Boleslav hoši. Sakra, napište jim e-mail a tam okamžitě přijde naše všechny český týmy, že tohle to je pěkně nepříjemný. Retegi zatím 4 góly, Elkanous 1, Rik 1, Zerol 1, Hutchinson 1, jinak Retegi zase jede bomby. My se už vidíme u dalšího videa, který bude celý vlastně projetý podzim až do přestupového období, takže klidně pište hráče, který bych měl koupit, Joši, prosím, co nejvíce realisticky to jde a kdo se mi hodí do týmu. Teoreticky furt se mi do týmu hodí nějaký SZ, přímo SZ. Uvidíme, jestli nepředělám, možná předělám sestavu, kámo, nevím, uvidíme formaci, zatím to funguje, zatím jsme v pohodě, ale příští děl, Joši, bude hodně hraný, jakože fakt bude hodně zápasů, budeme do ledna, přestupák, pum, konec druhé sezóny. Doufáme, že na konci se budeme radovat s nějakou konferenční ligou. Lajkos, odběr, zvoneček, že budu velice rád, že to tam pošlete. Jointe na skvělý Discord, budete mě sledovat na Instagramu, koupíte člena, pokud mě chcete podpořit. Chcete mít krásný smajlky v komentářích, který můžete používat třeba i na streamu. A vidíme se už příště u dalšího videa. Pijte vodu, pěkný zbytek dne a prrrr, čus. Člověku porywam twoich ludzi na melaż, bo tutaj jeden, drugi, trzeci to umiera po belach. Zlewej suka, daj dupy, sprawiaj, żyga kolega. Ten pojeb, kręci story, że już poznał rapera. Nie wierzę.